Potřebné nářadí a pomůcky. Na místo pokládky si připravte potřebné nářadí. Ocelové hladítko, zednickou nabíračku, takzvaný žufan, elektrické míchadlo, plastovou nádobu na smíchání pojiva a tvrdidla, plastovou nádobu na smíchání kamínků se směsí, aceton nebo ředidlo S6006 na čištění nářadí během aplikace. Příprava povrchu před pokládkou. Podklad by měl být před pokládkou suchý, zbavený nečistot a větších nerovností. Před aplikací kamenného koberce doporučujeme nanést penetraci. Ideální aplikace je za suchého počasí s venkovní teplotou nad 10 stupňů. Příprava směsi na pokládku. Do připravené nádoby nasypejte potřebné množství kamínků. Do druhé nádoby ve správném poměru nalejte pojivo a tvrdidlo a směs důkladně promíchejte přesně podle návodu na pokládku. Tuto směs si namíchejte vždy jen v množství, které spotřebujete do 40 minut. Poté směs začíná tuhnout a nelze s ní pracovat, proto si směs podle potřeby průběžně domíchávejte. V horkém počasí se doba tuhnutí ještě zkracuje. Důkladně smíchanou směs pojiva a tvrdidla vlijte ke kamínkům a důkladně promíchejte elektrickým míchadlem. Aplikace. Takto připravenou směs rozprostřete hladítkem na připravený podklad ve vrstvě cirka 1 až 1,4 cm. Povrch zhutněte a vyhlaďte hladítkem. Během aplikace nářadí neustále odírejte hadrem namočeným v acetonu nebo ředidle S6006, aby se na něj směs nelepila. Takto postupujte na celé ploše. Kamenný koberec se pokládá prakticky na jakýkoliv zpevněný i nespevněný povrch, například na staré i nové betonové povrchy, asfalt, zámkovou dlažbu a jiné savé povrchy. Pro venkovní použití je kamenný koberec vodopropustný, aby se netvořily kaluže. Jeho praktičnost oceníte zejména okolo bazénů, na chodnících, příjezdových cestách, terasách, balkónech, schodech a podobně. Do interiéru se používají vodonepropustné varianty, proto je možné kamenný koberec položit i do sprchových koutů, koupelen, kuchyní, zimních zahrad, pokojů, sklepů, okolo vnitřních bazénů a do ostatních obytných prostor. Po vytvrdnutí je kamenný koberec bezspárový, protiskluzový, otěruvzdorný, nenáročný na údržbu, odolný proti nárazům, hygienicky nezávadný, odolný vůči chemikáliím. Chcete si jednotlivé vzorky kamenného koberce osobně prohlédnout? Navštivte některou z našich vzorkových prodejen nebo si vyberte přímo v e-shopu. Více informací na www.naturestone.cz.